Tak čavo, ty se znám na konci sezóny trošku rozstřílel. No, tak jsem rád, že tam dneska spadlo. Mohl tam spadnout i ta střela, co jsem měl, ale vyhráli jsme sice 1-0, ale furt poločas, furt je rozehraný a my musíme furt zůstat v hlavách stejně nastavený. Myslím, že jsme tam měli šance i na, aby jsme tady zvítězili větším rozdílem, ale i tak to je důležitý vítězství, si myslím. Vnímal jsi trošku na sobě i vlastně spoluhráčích malinko nervozitu? Upřímně, já jsem to vůbec nevnímal, naopak mi to přišlo, že jsme výborně nastavený už vlastně od rána, od rozcvičky, atmosféra byla dobrá a nervozita tam myslím žádná nebyla, možná jo, ale nebylo to vidět a to si myslím, že je důležitý. Ten výsledek 1-0, jaký to je výsledek do odvety? Každý vítězství je dobrý, my vedeme o gol, ale my musíme jít do druhého zápasu, jako kdyby to bylo 0-0 a ukázat v domácím prostředí, kde máme sílu a potvrdit to dnešní vítězství. Takže si myslím, že dobrý první poločas. A ten druhý? Myslím si, respektive, první, respektive je... první poločas je jako toho dvojzápasu celkově, to myslím takhle. No a ten druhý poločas, mohli jsme tam přidat? Mohli jsme, tak my jsme věděli, že máme dobrou pozici do druhé půle, že to vyšlo v otevře trošičku, že to bude muset risknout, že hrál přece jenom doma, aby uhrál nějaký dobrý výsledek a myslím si, že šance tam na to byly, bohužel jsme tam nic nepřidali a v úvozovkách jenom 1-0, ale myslím, že si to výsledku vážíme a jdeme do druhého zápasu s čistou hlavou. Překvapil vás soupeř něčím nebo hrál přesně tak, jak vás trenéři na něho připravovali? Tak připravili jsme se na dvě varianty, trošičku jsme počítali s jednou, ale věděli jsme, že budou takhle vzadu hrát, že vlastně de facto v uvozovkách nemají co ztratit a že se třeba ty hráči nějaký chtějí prodat nebo chtějí se ukázat, že třeba do té ligy patří, kdyby se jim to náhodou nepovedlo. Takže věděli jsme, že budou hrát trošičku na riziko a chtěli jsme toho využít.